Yeah, as he gave me Yeah. To byla taková genetická příprava, čus. Za LMM psaní, položím fon jedný paní, mrdám tě, promiň mi bylo to zdání, nebyla si dobrá ani k vyhonění mýho péra, směje se ti celá republika skéra, a mě to neva, já vám říkal hlavně ne, vár, vy se na tom plavíte, jste zapojený schéma, kvůli válce máte radost technologií, potají jedete s náckama flotilou orgií, no to neva, jste stejný jako před hodinou. Předskokani jsou totiž stejnou spodinou, jako jste vy, vy nejste na mojí lodi, čekáte na moje hony, a já zabijím od kompu stovky lidí, hexi ke mně připojení, dělaj pro mě a já zbrojím, se nebojím, snad se odpojím, i venku, věnujte mi vteřinku. Chcete, aby lidi jako já skončili jako zelí, nám dáda nejdřív pak úplně připitomělí. Celou dobu jste na něj koukali, potají čekali, až ho vymelou v psa psychiatrii, mele útokem vás killnem. Se ani nedím tomu, že podněšil, na vás jede kill, když jste takhle zabedněný, protože jste submisivní, vy nejste extra psaní, jste subtilní, přijde nějaká mrtka a hned vás ovlivní. Vy nejste dokonalí, já mám málo sklínutí, protože systém na mě jede šmelo, nemám za to maní, nemám za to ani děti malí. Jsem rád, že to tak není. Všechno tady je vyspívaný, jejich rapy zně jako motorový, natažený, utahaný, unavený. Do kriminálu patří z vás. Mnoho lidí za ten vár, vy nejste rapery a už vůbec ne frajery, myslíte si o vás, že jste píchali svojí matery, já si vážím lidí jako Terry, naši královnu, ta třeba nezabíjí, ale není ona bí, jako jste vy mrtky průměrňákovi, jako jste vy štětky, co ohejbaj zadky. Tak buďte štětky, to vám sedí nejvíc, jako do zátky z videa, na který jsem koukal včera. Jste falešní, submisivní avataři. Pravda je taková, že koukáte, jak si lidi ničej životy. Já vám zahraju na nervy a dám za tohle klidně na net. Píčo, doufám, že z tohohle chytneš kozu bůh zánět. Radši bych opíchal, ano, ano, ano. Než se mnou díl tebe prcal, stejně jak můj cíl, to je real a já jsem díl, pro mě to je strategie, normální kluk, kterýho by docenila policie, policie by to měla všechno lepší, FBI King, protože vy mě necháváte v crashi, až jste došli do meše, myslím tím seriál, kde je běžná válka, po čem je další poptávka, je to cyberpunk, já si beru teďka velení, mý roboti nejsou pro každýho zelený, a já už nevím, jak to udělá Zelenský, brání svoje území jako Stifler kadecky.